naše téma, řekni to, Já. Facebook, neboli fejci. Like. Ne. Takže jdeme si jako povídat o první fázi. Denis Kubík. Myslíš si, on měl, že to je fake, ale na Asku natočil pak úžasný videa. Dělal tam balet a pak hodil hubu. Ježiš, nevypravíte jí opatky. Takže, já vám řeknu jediný. Jo, může to být fake. Věřte aspoň Ne, lidem. není to fake, je to Čech. Čekej. Je to Czech Republic. Czech Republic. Hele, takže. Věřte si, čemu chcete, ale prostě zkuste věřit lidem. Prostě, jasně. Já jsem tam moc tlustá. Jako oni mají věřit lidem, že jsi moc tlustá. Ne, jestli prostě, jo, věřte lidem. Ať je fake nebo ne. Prostě jim věřte. Kurva. Oni se vám pak přiznají, kurva. Takže. Neram na to! Kde bojně? Kde jsi na bojníku, jo? Já? Jsem já. Takže. Teď vám řeknu jednu fázi. Ona emo. Já nejsem emo. Já jsem kulavý, vole. Teď vám ukážem náš stav, ten je krásný. Kecám. Takže, takže vám to ukážu. Žádej si to na sebe. Ne, jako kecám, to bylo divoký prst, hele. No to je všechno, jako uvidíme se u dalšího dílu. Jo. Ne, to není U challenge, jako budeme natáčet challenge, jako. Takže za dnešek vám uděláme tak 3 vlogy, aby byla prdel. Takže nevěřte, že to jsou prostě fejci. Věřte lidem, že nejsou fejci a bude se lepší. Tak čau.